Děkuji a nyní bych poprosila pana Zdeňka Kytru z občanské iniciativy. Znáte z veřejných vystoupení týkající se spíš ilegální migrace migrantů, protože jak všichni víte, tak já žiju v Berlíně, v Německu, které bylo zasaženo vlastně nejvíc tou migrační krizí, ale veřejnoprávní média k tomuhle tomu samozřejmě patří neodmyslitelně a absolutně. My, co jsme se tady dneska sešli, a aby jsme protestovali proti způsobu zpravodajství České televize, tak my nejsme jediní lidé, nebo jediný stát Evropské unie, který protestuje proti tomu, jak veřejnoprávní média vysílají. V Německu je stejná, možná, že ještě větší nespokojenost a kritika vůči mainstreamovým médiím a veřejnoprávním médiím, hlavně ARD, druhému programu CDF a podobně. V Rakousku padá kritika na ORF, státní televizi. A když už mluvím o rakouské státní televizi, tak jste jistě zaznamenali teďkon nový příspěvek, který se objevil, jak státní rakouská televize v německém malém městě, které bylo zasaženo povodní, zinscenovalo pomoc těch takzvaných uprchlíků při odklizovacích pracech a následku této povodně. Šlo tam o to, že tito uprchlíci tam byli dopraveni a byla tam zinscenována tato pomoc. V podobném duchu informují veřejnoprávní média i česká média. Česká televize, já mám možnost sledovat dvojí zpravodajství nebo trojí zpravodajství, protože já sleduju jak zpravodajství v Německu, tak zpravodajství tady České televize. Co se týče imigrační krize, minulý rok jsem si všiml, že Česká televize několikrát ve svém zpravodajství použila záběry, které 10 minut předtím běžely na ARD ve zprávách. Ty komentáře těch komentátorů, myslím, že to byl pan Železný dokonce, to byly komentáře, které byly skutečně slovo od slova přeložené, takže Česká televize už si nedala ani práci s tím natočit vlastní reportáž nebo nějak si ji uspůsobit. Zkrátka dobře, co se natočilo v Německu, to se jenom převzalo a pustilo se to českým lidem do médií. Já jsem tenkrát na to napsal i České televizi dotaz, říkám, jak je to možný, tak mi bylo odpovězeno teda e-mailem naspátek, že Česká televize si dělá vlastní zpravodajství a že se asi musí mýlit, takže dámy a pánové, jenom tohleto k České televizi. Další věc, na kterou bych chtěl zde poukázat, tak to, jak Česká televize vysílá o našich akcích, nebo nejenom našich, ale vůbec o akcích, které pořádají normální, obyčejní lidé, o veřejných shromážděních. Mně to připadá, jak zpravodajství před roku 1989. Skutečně, já jsem si teďkon, já jsem si teďkon zpětně prohlížel archivní záznamy Československé televize za ředitelování pana Zelenky a můžu říct, že v podstatě v České televizi se vůbec nic nezměnilo. Je to skutečně ještě horší a já si myslím, že tato státní instituce se nepohnula ani o krok, nebo respektive spadla zpátky tam, kde byla. V roce 2000, když byla krize v České televizi, kdy se tady snažila ODS získat vliv, všichni si pamatujete na paní Bobošíkovou, pana Hodače a tak dále,
Já jsem tenkrát chodil každý den, skutečně, já jsem nevynechal jedinou demonstraci tady před touhle budovou, ani potom na Václavském náměstí. A jsem skutečně velmi zklamán z toho, kam to Česká televize dnes dopracovala. To je taky důvod, nebo jeden z důvodů, proč jsem tady a proč tady stojím. Pokud se vrátím k ilegálním imigrantům a k uprchlíkům, tak Česká televize podává to zpravodajství v tom smyslu, že ze všech těch ilegálních imigrantů dělá chudáčky, trpící válkou, utíkající před válkou, prostě já nevím, co všechno. Já, protože mám teď za sousedy tyhle ty ilegální imigranty, možná jste si všimli reportáže z minulého týdne, kdy jsme tam natočili vlastně od sousedního domu, kde bydlím, tam byl bordel. Jak se tam chovají k úplně novému zařízení těch bytů, ve kterých tam bydlí, jak tam lítal nábytek z oken, jak ho tam ničili a demolovali. O tomhle to vám Česká televize ani žádná jiná mainstreamová média bohužel zprávy nepřinesou. Víte, nejsmutnější na tom všem je, že na tom středním východě, v Africe a tak dále jsou skutečně lidé, kteří skutečně trpí, kteří tam umírají hlady, jsou tam děti, kteří nemají co jíst, co pít a tak dále. A Česká televize místo toho, aby poukazovala na tu nespravedlivost, na tu, já bych řekl, až bizarnost toho, že se sem přijímají lidé, kteří nejenom, že nemají nárok na to tady vůbec být, ale kteří také nepotřebují žádnou pomoc, protože oni neprchají čím. Tam těch 8% těch Syřanů, kteří prchají, tak ty samozřejmě jdou přes Turecko, ve kterém, nebo přes Líbyi, kde žádný válečný konflikt není. A je to teda škoda, že ta Česká televize takhle vlastně napomáhá tomuhle tomu kriminálnímu jednání nejenom těch převaděčů, ale i těch vlád, které to převaděčství podporují, a že vlastně ta média, veřejnoprávní i mainstreamová, napomáhají tomu, že těm lidem, kterým se už dříve horko těžko dostávala nějaká pomoc, tak teďkon to zabili těma takzvanýma uprchlíkama úplně, a ty lidi jsou na tom ještě mnohem hůř. Takže já bych doporučil, Česká televize, probuďte se, začněte objektivně dělat to zpravodajství a přestaňte se nechat laskavě už manipulovat politiky nad národními korporacemi a neziskovými organizacemi. Děkuju vám.